Vážení přátelé, vítám vás u svého dalšího videa. S vámi Jakub Zíba a v dnešním pořadu vám ukážu, jak vypadá ruský venkov. Tak pojďme na to. Navštívil jsem několik vesnic ve Velkohradské oblasti. Některé blíže k Velkohradu, některé dále. Mnohé zajímá, jak vypadají ruské vesnice a čím se lidé zabývají. Také kolem mnoho lží, proto je nutné to všechno uvést na pravou míru. Na ruských vesnicích se zabývají především domácím hospodářstvím a zemědělstvím. Na zahradách pěstují různé druhy ovoce a zeleniny, například okurky, rajčata, brambory, papriky, česnek, cibuli, dýně, červenou řepu, mrkev, jablka, višně, hrušky, meruňky, švestky, malinu. Kromě toho chovají také domácí a hospodářská zvířata. Téměř všichni mají doma slepice a kachny. Lidé ovšem také chovají králíky, prasata, kozy a především krávy. Především chov krav je velice náročný. V létě si musí krávy dojít 3x denně a v zimě 2x denně. Dříve se stádo muselo hlídat neustále. Nyní díky elektrickému plotu je pastva jednodušší a nevyžaduje stálý dohled. Mléko od krav následně prodávají mléčným závodům a odtud pak mléko jde do obchodů. Část mléka si ovšem nechávají a vyrábí si domácí tvaroh, jogurty a další mléčné produkty. Dokonce i já jsem si vyzkoušel pást krávy. A samozřejmě tu mají kočky a psy. Ten, kdo se nezabývá chovem zvířat, tak dělá různé práce. Někteří pracují v místní administraci, někteří u plynárny, v obchodu, ve škole a někteří jezdí pracovat do města. Část lidí pracuje na polích u velkých farmářů nedaleko domu. Tento traktor používají ovšem pouze pro domácí účely. Tento je starý, sovětské výroby a na polích používají samozřejmě novou a moderní techniku. Sejí, obdělávají, sklízejí. Práce na poli začíná v únoru a končí v prosinci. A takovou techniku v Rusku běžně používají. Také se ve Velkohradské oblasti koná každoročně den pole, který organizuje místní velký farmář. Na akci vystavená nová a moderní zemědělská technika, která se používá při práci. Vidění je ruská výroba, ale také německá, italská a dokonce i česká. Zde například česká čistička obilovin. Kolik lidé vydělávají, záleží na druhu práce. Ovšem například za prodej mléka lidé můžou vydělat od 50 do 100 000 rublů měsíčně. Traktoristé také vydělávají až 100 000 rublů měsíčně a každý rok dostávají 13. plat v řádech několika stovek tisíc rublů. A nyní se podíváme, jak vypadají domy na vesnicích. Domy na ruských vesnicích vypadají různě a liší se od českých domů. Dřevěné, jednoduše cihlové nebo s takzvanou fasádou siding. V Rusku je zvykem postavit si cihlový a také přidat fasádu siding. Takový dům si staví i bohatí lidé. Na vesnicích se dá najít i dostatek dřevěných domů. V nich žijí především důchodci, nebo jsou již opuštěné. Na druhou stranu tyto domy tvoří krásný obrázek, jako z pohádek. Lidé na vesnicích mají také často dvě auta. Jedno staré, kterým jezdí po vesnici a do práce, a druhé nové, se kterým jezdí do města a na další vzdálenosti.
Pokud by snad náhodou ještě někdo tvrdil, že protiruské sankce fungují a že regály vesnických obchodů jsou prázdné, tak se nyní může přesvědčit, že tomu tak není. I v další obci jsou obchody zcela plné. Dokonce k dostání žatecký gus. Můžete zajít v jakýkoliv obchod a přesto bude plný zboží. Na vesnicích běžně funguje internet, mají vodu, plyn, teplo a také samozřejmě splachovací záchody. To jen pro upřesnění, protože liberální dezinformátoři tvrdí něco jiného. Samozřejmě mají venku i suchý záchod a venkovní sprchu, aby špinaví od práce nemuseli stále zacházet dovnitř do domu. To bude pro dnešek vše. Věřím, že se mi podařilo ukázat všechno zajímavé a taktéž vyvrátit mnoho západních lží, které o Rusku říkají. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a sdílejte. Také komentujte má videa, protože čím více lajků a komentářů, tím více lidem se na videa dostanou. Děkuji za shlédnutí a brzy na viděnou.